Zbudil jsem se dvě minuty po tom, co mi volal Líra, což jsem jako zjistil až potom. Jo, jako ne, neslyšel jsem ten telefon, zbudil jsem se až potom, co mi volal. Otevřu tu konverzaci a tam zmeškaný hovor, jeden, jeden, jedna hlasovka, druhá hlasovka a já úplně. Ty takhle víš, co můžu urám. teď se snažím zorientovat, jako co se sakra děje. Otevřu si tu konverzaci a hned, jak jsem pustil první hlasovku, tak mi to bylo jasný, jo. Hned jsem si vzpomněl, že Brunslík říkal, že ve středu má jednání s Jírou a už jsem si říkal, no jo. A teď spustím první hlasovku a Jira. Čau Hajzete, mám pro tebe skvělou zprávu, skvělou příležitost a já říkám. No tak jo, tak řekni mi to. Řekni mi, že jsi mi domluvil zápas s bruncíkem. Řekni mi to, řekni mi to, řekni mi to. Já už úplně by to bylo jasný. Ten Jira byl jasný hned, prostě nevodmítnutelná příležitost. Prostě skvělá šance pro tebe. A já, to, já to musím pustit, kámo, to ten... je... Poslouchejte to. Kámo, čau, čau, jak se máš? Hele, mám pro tebe velice lukrativní a zajímavou a neodmítnutelnou nabídku, jak se říká, hele, teď se, teď se fakt uklidní. A prostě, tady to na mě zkouší, jasně, no, jasně, jako 100%. Hele, ve se mi řekl, že má pro mě speciální příležitost, že můžu dát jako fight s Brunslíkem, jo, klasicky a tak dále. Nejlepší na tom je, že se mě na to nikdo ani nezeptal. Jo, nikdo se mě vlastně nezeptal, jestli mám jakýkoliv zájem o to. E, neproběhlo se mnou vůbec žádný jednání, což vlastně nikoho asi nemůže ani překvapit. To je taková klasika. Viděl jsem, že on automaticky jíra prostě vydal TikTok. On prostě vydal TikTok, kde A mě z... označil, že jako že jdu do fajtu. Já říkám, to si se mě děláš prdel, A teď mě začali lidi psát prostě, ty jdeš do kleše, viděl jsem TikTok. Fš, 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 fš jo? A furt prostě, furt mi chodí a furt nový followy a tak a já jsem si říkal, no tak jo, no, takže jsem celý den na schvál komu neodepsal na to, nereagoval jsem na to na story, na schvál jsem počkal až na stream, protože mě chodili každých prostě, každý minutu mi chodil follow, <laughs> furt mi chodili zprávy a já jsem si říkal, no tak jak chcete, no, <laughs> tak prostě jsem na schvál počkal, na schvál jsem se k tomu nevyjádřil, říkal jsem si, Možná jsem si měl dát soukromý účet nebo něco. Jo, takže pustíme si teda, pustíme si teda tady video, jo, tady z to Jíra nahrál dneska, když se podíváš, tak je to za, je to nejúspěšnějšího TikTok teďka za poslední, no, dlouhou dobu, jo. Jan Brunslík at Hyset. samozřejmě ceníme novej kat Jakube, hodně, hodně slick, jo, takže pustíme si to. Přátelé, máme tu velkou věc. Právě jsme podepsali novou akvizici do Clash of the Stars a je to opravdu velká novinka, velká věc, který nikdo neuvěříte budu zápasit proti Hajsetovi. Aha. Oh yeah. Okay, okay. jak bys ho rád neškodnil, Hajseta. Dneska se mi líbí, že šel za Honzu Brunclíka a ne za Ivu, dokonce šel i v tričku, takže to ceníme. Polštářovou bitvou sundám ho na zem. A... Polštářovou bitvou mě sundá na zem, to by mě zajímalo, jakou bych musel dostat ráno, aby mě, aby mě sundal polštářem, ty vole. Konečně ponížím, pomsta bude dokonalá. Aha. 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 Kone si ho po pomsta bude dokonalá. Hmm. Neříkal, že tě chce. No, on mě chce všechno, šukat, zmlátit, všechno. Oh, yeah. A teď si přečteme komentáře a se to podepsal, pochybuji. To by museli nabídnout hodně peněz. To by musel začít něco dělat, to je pravda. To je pravda, ano. Můj největší nepřítel není výplata v kleši, ale ten pohyb, který bych musel podstoupit, takže to je actually pravda. Co ty vlasy, ok. Uh, velká věc a kdo je ten pán? Hele, tady na to není omluva, jo, že lidi jsou nedostatečně prostě cultured a neznají Jana Brunslíka, legendu TikToku a Twitche, jo, takže, nebo teď už i Kiku. A vlastně teď už ani ne Brunslíka, ale Brunslíkovou. Samozřejmě, pokud nevíte, o čem tady mluvím a proč říkám Brunslíková, tak byste se měli podívat na poslední video, který vyšel na YouTube. Viděl jsem, že v komentářích se tam docela rozjela diskuze a konspirační teorie o tom, jak to ve skutečnosti je, takže doporučuji se podívat, ať nemyslete lore, jo. Brunslík už se jmenuje Brunslík, ale Janko Riz, takže... takže tak. Jaká velká věc, kdo to je? Podepište dropinku na sumo s gapou, za... jasný. Kámo, to je tak smutný. Jak prostě z těch lidí prostě dělat kretény jen pro lové? Přesně tak. Hej, se ti kupoval na narozeniny jídlo kolem 3K, kámo, tak nevluv. To je jedno, to nic neznamenalo. Pochybuji, že ve smlouvě byl napsaný highset, maximálně to vidím na slepého chlapce Dragunova, ale i od toho se dostal, no. Breaking news! Brunslík souhlasil se zápasem proti Hysetovi. Závorka, Hyset nesouhlasil. <laughs> ano. ano. To mě posel, říká, se to Argel měl konečně větší číslo, on se ještě stěžuje. V životě nepůjde, píše o tom něco, víš? A co mají tyhle vlastně zabýv? Takže několikrát říkal, že nepůjde, on se těší takhle, bla, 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 No dobrý, tak tady tomu naštěstí moc lidí nevěří, mě připadá, ale na Instagramu v DM jsem měl jako dobrý extrémky. Padla reálná nabídka nebo o penězí hlasovka nebyla, nechci částku ani řády. Nepadla, myslím, že ne. Ani teď, ani dřív. Jo, ale jakoby já jsem to, já jsem to Jirovi říkal už několikrát, jsem o tom mluvil ve videích, jo, já jsem řekl, že prostě za mě jako minimum je tak 4-5 mega, já tam jinak ani na ani za pí... nepáchnu, jo. Já bych tam vše jedině, že by mi to zaplatilo byt, vole, jinak bych, co bych tam dělal, co? jo. A v životě nikomu nedají tolik peněz, nejvíc zaplatili soukupovi a to bylo okolo milionu, nejsem blázen. Jo, takže, takže tak. Brunslík, ten se mnou jako nekomunikoval úplně, jo, ten se mnou jako úplně nekomunikoval. Ten mi řekl jenom před pár dnama, že, že, že jde řešit kleš, že jo, jakože nevím, jestli mi to říkal stylem, že by ode mě chtěl nějakou radu nebo něco. Každopádně mě fakt překvapilo, kolik lidí mi kvůli tomu napsalo, jo, že, že jako s tomu opravdu řiličet. já určitě do kleše nejdu. V žádným případě nejdu s bruncíkem, v žádným případě nejdu na žádný polštáře, jo, a doufám, upřímně doufám, že s, polštářima nepůjde ani Brunslík, protože to je absolutně trapný, nudný, takže toto. Samozřejmě, hele, byla tam, byl tam moment, kdy jsem zvažoval jít do toho fajtu s Brunslíkem, přiznám se, byl tam, byla tam chvíle, kde jsem tady to zvažoval, jo, ale potom Brunslík zmínil své pohlaví na ženu a stala se z něj Iva a já bych měl výčitky, že bych zmátil ženu. Takže do té doby, dokud si to Brunslík nerozmyslí a nestane se z ní opět Jan Brunslík, nedá se nic, jo. Takže nejdřív se bude muset uvědomit a až se uvědomí, tak o tom začnu přemýšlet. Nedá se tam nic dělat prostě, bohužel, jo. V kleši sami říkali, že neumožňují zápas ženy proti muži, takže nedá se, nedá se, hele, nedá se. Ne, nevím, jako co, se, co, co čekal Bruce Leis, jo, nevím, co čekal, že tam, co tam dělají. Nevím, proč Jira takhle mě označí a rovnou to řekne, jako že bude zápas se mnou, já, nebo já nevím co. Co kdyby ti dali ty peníze, šel bys tam? Jako pět milionů? No to by šel, to si píš. To bych tam šel klidně v těch šatech, co měl bruslík na sobě. To je a tam není o čem. Jsem rád, že jsi zásadový a nejsi prodejná šlapka. OK, zase bych byl opatrný tady s těma jakoby vyjádřeníma, jo já to bych zase neřekl, ale stojím si za tím, že mě to nestojí za ty peníze tam mít, jo, takže takhle bych to řekl. 500 je 500, je to tak, je to tak. No, k Brunsíkovi hele, on k tomu já nevím. Drobný holík z anime kafi Mají tak zajímavé kousky. Každý den od 16.00 mají k dispozici prodej oblečení za lidové ceny. Kámo, on vypadá jak v Pirátech z Karibiku v jedničce, když vyplouvají ty piráti z té jeskyně a mají na sobě ty ženský šaty a to paraplíčko, aby nabejtili ty vojáky. Takhle vypadá so a uh, Tak co dával za stolíčka? To je 2500 lajků prostě, tak tam. Hodně dobrý. Mermaid Day. Kdo přijde osobně se na akci těším a rozdám podpisy fanoušků. To velkou věc. Tak a Právě jsme podepsali novou akvizici do Clash of the Stars a je to opravdu velká novinka, velká věc, který nikdo neuvěříte. Budu zápasí proti Hajetovi. Já přemýšlím, koho mi to. On zní jak Max Green. On zní jak Max Green. Já jsem si říkal, koho mi to připomíná jak Max Green zní. Uh, no, co se stalo On Hyset něco podepisoval? Ne. Na těto šaty jsem mala zálusk a pan Brunslík mě vyfouknul, ale sluší. Já končím prostě. Já končím. Takže tak, nevím, jestli někdo jste opravdu čekal, že jako zapnu stream a řeknu vám ano, jdu do kleše s Brunslíkem, jestli jo, tak jste absolutně drblí na hlavu, já nevím. Janko Rys, sexy time se spolubydlícím. Ahoj. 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 Ako se máš? Chceš Ahoj. vidět, jak jsem vypadá děná? Nechce mě spáhat. Nechce mě spát. Hmm. Nebo by lepší si tu televizi vypnout? Ono se vypíná samo. Aha, ty tam máš jako spávat, jo. Pohdy. Ty. P... Já chci žít, jak jsem vyparáděná. Já to jevu. No, dobrá. A je teda za co. A To je celý? Nic se říká? No nic. Takže tak, čet, takže tak. Jo, víc, víc vám k tomu neřeknu. Nechystám se do kleše, nejdu do kleše. Vím, proti komu dost možná Brunslík jde, ale to vám nesmím říct. Ale, myslím, že se máme na co těšit. Ale nemám to potvrzený na 100%, jo? Mám to jenom, spojil jsem si to z různých jakoby věcí, takže to vám nemůžu říct. A neptejte se mě a neskoušejte na mě nic, ale... Ale. A ty jsi s tím v pohodě, že Jira dropne hoax, jedeš do kleše? Jsem, jsem s tím v pohodě, mě to nevadí. Jako takhle, jo, zakroutím nad tím hlavou, jasný, že jako si říkám, no jo, klasický Jíra. Ale jako by ten jeho TikTok mě nahnal 200 followerů na Instagram, velký trafik a velký star streamu, mě to vůbec nevadí, on mi dělá zadarmo promo. Ať, ať, mě klidně, ať mě klidně označí do dalších pěti zápasů, mě to neva. Pro mě, za mě. To neřekl Jíra, ale Bruncla. Jo, však jo, ať v tom pokračujou. Ať mě klidně Brunclík vyzývá i v tom kleši jako takovým. Mě to nevadí. Pro mě, za mě. Můžem do toho takhle jít? Jo, klidně, až bude natiskovce, ať říká, že chce, se ta do toho. Mně se to líbí. Mě to vzrušuje. Čus, čus. Dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.